Dobrý den, u další naší online hodiny fyziky. Možná si říkáte, co to za mnou dneska je za simulaci. Přijdete na to sami. Na konci hodiny určitě bude vědět, o co se jedná. Dnešní náplň je infrazvuk a ultrazvuk. Tak začneme tady tímto obrázkem. Možná si řeknete, ten obrázek spíš patří do výchovy k rodičovství, ale já ho zde mám z jednoho důvodu, a sice kvůli tady té malé fotografii, kterou má ten mladík v kapse. A my se k té fotografii i v průběhu té dnešní hodiny dostaneme a řekneme si, co na té fotografii je zobrazeno a jak taková fotografie vzniká. Tak, na úvod si zopakujeme předchozí kapitolu o zvuku, takže my už víme, že zvuk je podélné vlnění s frekvencí od 16 do 20 000 Hz, což znázorňuje zhruba tady ten obrázek, to podélné vlnění. Jenom tady to kmitání je tedy 16x za sekundu až 20 000x za sekundu, co na opravdu by to bylo rychlé kmitání. Zdrojem takovéhoto zvuku jsou kmitající tělesa, naše nejběžnější těleso jsou hlasivky, jinak to může být struna u hudebních nástrojů nebo vzduchový sloupec, třeba v hudebních nástrojích, jako je lesní roh, trumpeta, klarinet, saxofon a tak dále. Tak, možná jste si už položili otázku, dobře, když zvuk je od 16 Hz do 20 000 Hz, tak co je pod touto hodnotou a nad tou hodnotou 20 000 Hz? No a sem spadá právě ten infrazvuk a ultrazvuk. Takže pokud bychom si nanesli na osu frekvence, tak zvuk je teda v tom rozmezí 16 Hertz až 20 000 Hz, to je ta oblast, kterou my vnímáme svým sluchem. Oblast, která je pod hodnotou 16 Hz, to znamená frekvence je nižší, všimněte si, tady frekvence je vyšší, tady je frekvence nižší, tak tady takovéto vlnění nazýváme infrazvukem. Takže infrazvuk je zvuk s frekvencí menší než 16 Hz. Naše ucho není schopno vnímat takovýto zvuk, vnímáme ho pouze tělem, svými orgány, které se rozvibrují a tady tu energii jsou schopny nám v nějaké podobě předat do nervové soustavy. Každopádně takovýto zvuk vydávají velká zvířata k dorozumívání, takže vedliby, sloni, nosorožci, hroši. A zdrojem takovéhoto vlnění jsou i různá zemětřesení nebo chvění budov ve větru a tak dále. Mám zde ještě uvedenou jednu záležitost, sice zvukové dělo, my si ukážeme na dalším snímku, co to je. Takže zvukové dělo je jakási moderní zbraň, která se používá v dnešní době velice často k rozehnání davu výtržníků. A my si ukážeme, na jakém principu funguje. Tady mám tady nachystané takové video, které vám ukáže, jak to funguje. Natáhli tam ti pánové takovou blánu, ten zakouřený, ten kouř tam byl jenom, abychom viděli ten zvuk, jakým způsobem se pohybuje. No a jak když v hudebním nástroji prostě foukneme nebo na buben praštíme paličkou, tak jsme vytvořili vlnu, která se šíří teď tady tím prostředím a viděli jste, že má takovou energii, že i na vzdálenost 100 metrů zhodila tady ty papírové krabice. Tak teď si jenom představte, že tu energii dáte ještě vyšší, znamená velice intenzivní zvuk, který namíříte na lidi, na ten dav těch výtržníků. Samozřejmě jejich sluch to nepoškodí, ale bude to pro ně tak nesnesitelná záležitost, že se budou snažit utéct někam pryč. Tak, ultrazvuk už jsme tady nastínili, bude oblast frekvenci, která bude od té naší slyšitelné oblasti směrem k vyšším frekvencím, to znamená nad 20 000 Hz. Všimněte si, tady už je vidět, že ten zvuk má teda nějakou frekvenci, tady ta frekvence je vyšší a to je ultrazvuk. Ultrazvuk opět naším sluchem nevnímáme, ale vydávají ho zvířata k určování polohy, takzvané echolokaci, používá se také třeba u psů, pes slyší tady v té oblasti toho ultrazvuku, takže používá se třeba k
Píšťalky, na které pes slyšel, naše ucho je neslyší. Netopíři se tímto způsobem pohybují v noci. Ukážeme si na dalších snímcích některé z těch příkladů využití. Takže začneme tady tou echolokací. Takže máme zde netopíra a nějakou moru, kterou potřebuje ulovit a musíme si uvědomit, že on loví v noci, to znamená, nemůže se orientovat pomocí zraku, ale musí využívat nějaký jiný systém a tím systémem je třeba právě dorozumět pomocí zvukových vln. To znamená, on vysílá takovéto zvukové vlny, které se odrazí v tomto případě teda od té můry a ten netopír pozná podle toho, za jak dlouho se vrátí a z kterého směru tady ta vlna, tak kde zhruba se nachází ta můra. Stejným způsobem i pozná, kde jsou překážky, stromy, budovy, aby do nich nenarazil. Obdobným způsobem se orientují v prostoru i třeba kytovci, mám zde kocatku, pohybují se třeba v oceánech, kde není dobře vidět, potřebují ulovit nějaké ryby, takže stejným způsobem vysílají vlny v oblasti toho ultrazvuku a ty vlny se odráží od té kořisti, v tomto případě od té žluté rybky a vrací se zpět, kosatka je vyhodnotí a pozná, kde ta kořist je. Tady tou živou přírodou se inspiroval i člověk a vynalezl zařízení sonar, které používá právě ultrazvuk k určování vzdálenosti stejně jako u těch zvířat. Používá se to velice často při rybolovu, to nám máme zde loď a v dnešní době ta loď, aby našla to hejno těch ryb, tak si ponoří do vody ultrazvukovou sondu, takzvaný sonar, který vysílá do všech stran impulzy, které se v případě tady toho našeho obrázku odrazí od toho hejna ryb a dorazí zpět. Teď mu se na obrazovce tomu kormidelníkovi zobrazí, kde se zhruba, v jaké vzdálenosti a v jaké hloubce a jak velké hejno nachází. A podle toho může uspůsobit ponoření nebo vynoření té sítě, kterou tahá za sebou. Tak, další využití je ultrazvukové vyšetření, což je metoda, která se velice často používá k zobrazení tkání a orgánů lidského těla, nejenom u lidského těla, ale používá se to i u zvířat, u domácích mazlíčků, pejsků, koček a tak dále. A tady mám jeden obrázek ultrazvukového snímku, je to ultrazvukový snímek plodu v děloze matky, 12 týdnů starý, znamená tady pěkně vidíte hlavičku, tělíčko, tady jsou nožičky, tady vidíte nosánek, pusu, ouško. Takže takto vypadá ten snímek a to je právě ten snímek, který měl ten hoch na začátku úplně v té kapse. Tady můžeme se podívat ještě na druhý obrázek, to je 3D ultrazvukový snímek, který nám už vytvoří i prostorový obraz toho plodu, opět je to plod, lidský plod v děloze matky, ale v tomto případě už vidíte prostorový, to znamená zde je hlavička, tady je ouško, ručička, nožička, těličko. No a tady to, co vidíte, tak to je ta pupeční šňůra, přes kterou je ten plod propojen s matkou. Tak, dál, kde se využívá ultrazvuk, jsou různé čističky, šperků, brýlí, součástek. Můžeme si ukázat, jak to může vypadat. To znamená opravdu, pokud máte zašlé naušnice, prstinky, tak se dají tímto způsobem velice pěkně vyčistit. Nebo brýle, skla brýlí. Stejně tak se dají vyčistit i různé součástky, třeba části motoru. Takže tady vidíte, jak může vypadat znečištěná součástka. A pokud ji vložíme do té ultrazvukové čističky, tak se nám vyčistí a bude vypadat v této podobě. Tak jak to může vypadat v reále, ta čistička, si ukážeme zde. Takže to je čistička, do které máme brýle. Všimněte si teď těch vln, vidíte, jak tam ty vlny vznikají. Jsou velice intenzivní a mají vysokou frekvenci, to znamená, rozkmitají nám ty nečistoty třeba na těch brýlích a ty opadají, že jo, do té vodní lázně. Tak, ještě si tady můžeme ukázat to porovnání té lidské a zvířecí říše, jak zhruba slyší člověk v porovnání s těmi
tvory, které žijí na naší planetě se zvířaty. Takže dáme si zde osu frekvenci od 0 Hz až po nějakých 150 000 Hz. Takže začínáme infrazvukem po těch 16 Hz, zvuk po 20 000 Hz a ultrazvuk je ta vyšší část. A začneme člověkem. Tak my víme, že člověk slyší naším uchem interval od 16 do zhruba 20 000 Hz. Pokud bychom si vzali třeba slona, tak ten už se dostává do té oblasti těch 15 Hz, my už se dostáváme do té oblasti toho infrazvuku. Někdy ta hranice se uvádí, že je 20 Hz. No, člověk slyší od 20 do 20 tisíc, po 20 Hz je ten infrazvuk, není to úplně přesná hranice, každopádně slon už se v té spodní hranici, v té oblasti toho infrazvuku pohybuje. Pokud bychom vzali psa, tak všimněte si, pes slyší hůře ty nižší frekvence, ale naopak proti člověku se dostává až po 45 000 Hz. Jsme na dvakrát vyšší frekvenci, než jsme schopni my vnímat. A to jsou právě ty píšťalky, které fungují na psy. Kočka ta slyší ještě lépe než pes, protože slyší ještě trochu víc ty nižší frekvence a slyší i lépe v těch vyšších frekvencích. Takže 45 až zhruba 64 000 Hz. Netopír, ten jsme říkali, že se echolokaci používá vysoké ultrazvukové vlny, takže zhruba od 2000, to se někde pohybuje u té lidské řeči, to je takový ten interval, který lidské ucho nejlépe vnímá, 2 až 5 tisíc Hz, až po 130 tisíc Hz, všimněte si. No a poslední tady mám delfína, tak delfín jde až do 150 tisíc Hz. Takže tady můžete mít takové porovnání, jak asi některá zvířata jsou schopna vnímat infrazvuk, zvuk a ultrazvuk. Tak, pokud to shrneme, tak můžeme říct, že zvuk je podélné vlnění s frekvencí od 16 do 20 000 Hz. Pod touto hodnotou 16 Hz mluvíme o infrazvuku, který už neslyšíme, ale vnímáme ho svými orgány a dorozumívají se jim velká zvířata, jako jsou velryby, sloni, nosorožci a tak dále. Ultrazvuk naopak má vysokou frekvenci, je to nad 20 000 Hz, opět ho neslyšíme a slouží k echolokaci zvířat, znamená netopíru například, delfínu, kosatek a používá se v lékařství ultrazvukové vyšetření, používá se v podobě sonaru při rybolovu, ale také sonary slouží k tomu, abychom třeba detekovali nějakou jinou loď nebo ponorku v oceánu. A používají se také ultrazvuk k čištění, čištění šperků, čištění brýlí, čištění různých součástek. Tak, ještě nutné zdroje. Samozřejmě pokud byste chtěli být neustále v obraze, jaká jsou nová videa, tak se přihlašte k mému kanálu. Dostanete se k těm nejčerstvějším videím, která pro vás natáčím. To by bylo asi vše. Už nám zbyla jenom odpověď na otázku, co to za mnou je. A ti bedliví posluchači jistě jsou schopni říct, že to bude nějaký 3D sonarový snímek nebo 3D sonarová simulace nějakého prostoru. Takže mějte se pěkně a u další hodiny naschledanou.